Čiže čau, já jsem Staneček 11 z GameKeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Cities Skylines. V minulém díle jste viděli. Teď nám zbylo velký nic a s tím velkým nicem bude muset tady to zvládnout nějak. Já bych nejradši už hned koupil a to bude zase se bude muset stavit drahý most a tak dále. My bychom pak mohli využít tadyhle ten nájezd takhle a nestavit žádný most tadyhle. To by šlo možná. Jo, já myslím, že to pochopili docela dobře, jak jsem to chtěl. Já myslím, že takhle by to mohlo docela fungovat, akorát tady si teda nejsem jistý s těma stopkama, to se mi úplně nelíbí. Ano, konečně tady je zase další pokračování z téhle série. A pokud se vám bude dál líbit ta série tak, jak minimálně se vám doteď líbila, tak nějak tak plánuju, že by vycházelo City Skylines vždycky v úterý, což už teď vlastně několikrát za sebou asi vyšlo v úterý a myslím si, že to tak na to akorát vychází ten den. Mně teď dochází, že já jsem malinko zapomněl, že jsem vlastně chtěl pojmenovat některé ulice po vás. Takže tadyhle vlastně tyhle dvě ulice jsem ještě nepojmenoval, tak to musím pak napravit určitě. Do příštího dílu to určitě napravím. Já si teď nejsem úplně jistý, totiž tady jsme nějak uvažovali spojovací ulice nebo tak, ale někdo z vás tam něco psal, takže já to nebudu zatím určovat, protože bych to akorát si úplně nevzpomněl asi. Akorát myslím, že jste někdo psali, že tohle by se mohlo přejmenovat na Výpadovka. Což by možná bylo lepší, takže tady, že bychom tu, jak jsme to nazvali, severní spojka, že bychom to přejmenovali na třeba severní výpadovka, to by možná bylo lepší. Tak já to nazvu, severní, jako severní výpadovka, dobrý? Jo, to bude lepší. Tak. A tady to samý. To směr, to nebude měnit, tam padovka. Dobrý, to tam nebudu psát, prostě jednu severní výpadovka takhle. Doufám, že nevadí, že se to jmenuje úplně stejně ty ulice, ale já myslím, že asi ne. Takhle to tady máme, ano, super. Tak to je teda severní výpadovka, OK. No a takhle to máme zatím nazvaný. A docela dost jste mi psali nějaký rady v komentářích, hlavně jeden z vás mi tam napsal docela dost různých typů a tak, který tak nějak musíme zvážit a celkově to tady nějak trošku dovychytat. První věc je ta, že my jsme se divili, myslím, proč nám tadyhle ty auta zastavujou. A je to z toho důvodu, že my tady prostě máme blízko sebe ty křižovatky. Mně to zase předtím nějak úplně nedošlo, že my jsme dělali i v minulý sérii Cities Skylines dost často chyby v tom, že jsme dělali hrozně blízko sebe ty křižovatky. Mně se to sice takhle hrozně líbí, jak je to vedle sebe, takhle ideálně bych to dal úplně, aby to bylo na sebe narvaný. Jenomže ta inteligence těch aut na to bohužel není dělaná. Prostě čím je, když jsou takhle blízko ty křižovatky, tak to prostě nedělá nijak dobrotu, takže třeba tadyhle takhle přípojka, to je to samý, to zase prostě jak je tadyhle to takhle, tak to nedělá dobrotu vůbec, zvlášť když je potom hustší provoz, tak je to fakt problém. Takže bychom to měli celkově nějak vymyslet a udělat to nějak líp. Já úplně přesně ještě nevím, jak to uděláme, co se týká tohohle z toho. Možná to potom svedeme prostě do jedný, jako dalo by se z toho udělat to, že bychom to svedli prostě a jednoduše, možná by to i zatím stačilo do jedný nějaký šestiproudový tadyhle, nebo řekněme spíš tříproudový nějaký silnice, která by prostě tam vedla, na to to bylo napojený a do toho tam bylo napojený takhle ty odbočky, protože díky tomu by tady nevznikaly takovýhle krátký vzdálenosti mezi těma dvouma křižovatkama, takže by to bylo v pohodě v tomhle tom. Nějak jinak by to ještě šlo vyřešit leda tak, že bychom vedli třeba část nějak od toho dál a část od toho jinak dál. Víte co? Že by ten to připojování tadyhle na to, nebo tadyhle ten směr týhle silnice vedl trochu dál od toho a tadyhle ten směr trochu dál od toho. To by ještě se taky dalo. Sice teda by nás to stalo nějaký peníze, ale šlo by to udělat. Možná to bude nejlepší, protože já se bojím, že když tady dáme tu tříproudovou silnici, takže to potom nebude stačit, protože to bude poměrně významný připojení. Jinak jste mi taky vytýkali v komentářích to, že proč to tady mám takhle udělaný s těma továrnama, že se nám to potom do budoucna tady strašně zahltí tou dopravou a tak. Já myslím teda aspoň, že jsem to říkal v tom díle, já doufám, že jo, ale minimálně v nějakém díle jsem to 100% říkal, že máme v plánu potom koupit, tohle jsem nechtěl, máme v plánu potom koupit pravděpodobně tenhle ten pozemek, kde si budeme stavět ty továrny, budeme teda muset koupit kvůli tomu asi i tenhle pozemek, ale budeme si potom stavět tadyhle ty továrny, tadyhle prostě přes tenhle ten břeh, tam budou samý továrny, to bude taková továrnová čtvrť, no a my si tam uděláme zvlášť připojení na tu dálnici, to znamená, že těžká doprava vůbec nepojede do téhle části, prostě tadyhle dáme normálně to jako ty čtvrtě, díky který tam nastavíme pravidla, aby tam ne
jezdila těžká doprava, takže to bude úplně v klidu. A vůbec tady nebude jezdit těžká doprava. Tadyhle, jak máme teďkon ty továrny, tak to předěláme potom na kanceláře a to teda, jakmile se nám to odemkne, že jo. Máme teďkon zisk 5000, což je docela dobrý. Na tadyhle, abychom to mohli udělat, tak budeme potřebovat nejdřív trošku našetřit ještě nějaký peníze. Navíc budeme potřebovat, aby se nám třeba odemkly i kanceláře, abychom to tady mohli předělat. No, kanceláře, ty se nám odemknou, nejsem si úplně jistý, kdy, 7500, jo, 7500 lidí, hele, tak to je za chvilku. Třeba bychom už nějaký náznak toho mohli udělat v tadyhle tom díle, to by bylo docela fajnový. A další, co jste mi taky radili, je, abych zvednul daně, myslím, že na 13%, myslím, že jste mi radili, já doufám, že to teda bude v pohodě na 13%, že to je prej potom ještě v pohodě, ale že navíc už to nemám dávat, že by si lidi stěžovali a že budeme mít mnohem víc peněz. Takže já to zkusím dát na těch 13%. Doufám, že jste psali 13%, ale myslím, že jo. Uvidíme, jestli si lidi nestěžují nějak. Zatím to vypadá, že ne. Že jsou úplně v pohodě. A zisk budeme mít o hodně větší určitě, to 100%. Uvidíme, kolik, jak se nám to zvýší, vám to se to chvilinku asi bude trvat, než se nám to projeví. No vidíte, 6000 zisk, to je mnohem lepší, to je už dost lepší, a ještě se to zvyšuje dál, takže teď ty peníze si myslím, že nouze mít nebudeme. 7000 dokonce zisk, tolik jsme snad ještě neměli. Já se nepamatuju, kolik jsme měli nejvíc v City Skyline zisk, ale myslím si, že tolik jsme jen tak moc neměli. Možná přes 10 000 jsme měli, nevím, to si možná v nějakých zlatých časech nějaký minulý série, možná jo, to si teď nejsem už jistý. Každopádně, potom taky jsme řešili, jak to tady uděláme kvůli těm ulicím, že ty ulice jsou hrozně dlouhý. No a tím pádem prostě to trvá dlouho, než to tadyhle celý projedu a dostanu se třeba sem. A že to celkově není moc praktický, když ty ulice nejsou dlouhý. Já i tohle si myslím, že jsem říkal, ale možná jsem to naznačil jen tak částečně. Nebo jsem to možná vystřihnul, to se teď nejsem jistý. Ale každopádně jsem měl v plánu pak udělat ještě to, že tady nějak uděláme potom takhle nějaký hlavní silnice, já to nechci ještě stavět, jo. Jenom takhle náznak, že uděláme takhle nějaký hlavní silnice potom, který budou takhle napříč, nebude to vést až sem, ale někam sem prostě, takhle budou hlavní silnice a budou to takhle takový, jak bych to nazval, no prostě takhle budou napříč ještě další silnice, měl jsem proto přímo nějaký název, ale teď si ho nemůžu vzpomenout. No a tadyhle prostě, jo, radiál, jo, to je ten název, tady prostě takhle povedou tyhle ty silnice, a tím se tam napojí ještě snáš ty baráky a nebudou muset tady jezdit přes ty dlouhé ulice. Takže když to tady bude takhle napojení, tak už si myslím, že ty vzdálenosti celkem půjdou jako. Případně tam ještě můžeme udělat další, ale to by se vědělo až podle toho, jak to tam bude s dopravou. Každopádně to musíme udělat v nějaký co nejbližší době, asi udělat tadyhle ty radiály, protože potom tam postavíme třeba nějaký další budovy a už by to nebylo úplně dobrý. Takže to musíme nějak domyslet. Každopádně, taky jste mi ještě radili, že snad když bych dal tady stromy. Doufám, že to tady je někde zvlášť, to je možná v úpravě terénu, ano. Že když bych tady dal nějaký stromy, takže by to snad prej mělo zmizet to znečištění tedy. Takže já tady zkusím dát pár stromů, doufám, že nás to nebude stát zase tak moc peněz. Možná se to projeví spíš až potom, co tady budeme stavit ty kanceláře, ale já tady zatím postavím pár stromů a zkusím, jestli nám to trošku zlepší tadyhle ten terén, že by tady nebylo takový znečištění. Uvidíme, jestli se to nějak výrazně projeví. Ono potom určitě jako se zbavíme těch továren tady, protože já tady prostě mi nechci takhle blízko centra. Celkově nám to tady kazí ten dojem z toho města a tak. Takže to by nebylo vůbec dobrý tadyhle. No a já je tady prostě nějak dám. Ty stromy tady nevypadají moc hezky. V tadyhle z tom okolí. Tak, doufám, že se za ně neplatí nějaký... Ne, údržba ne, dobrý, to bych se už jako lekl. Dobrý, tadyhle prostě pár stromů takhle. Trošku takhle na ty okraje tadyhle, ať se tam prostě zlepší tadyhle. Snad to teda pomůže opravdu. Já vím, že to tak fungovalo, myslím, v SimCity, pokud si to pamatuju dobře, ale to už je taky docela dlouho, co jsem to hrál. Každopádně jste to někdo psali v komentářích, tak já vám to budu věřit, že to tak funguje. A ještě tady můžeme dát takhle nějaký stromky, no. Ať to tady je pořádně. A uvidíme, jak dlouho bude trvat, než se nám to projeví. Třeba se to projeví rychle. Ale kdyby nám to fakt tadyhle celkově zlepšilo to prostředí, tak by to bylo dobrý. Třeba budou ty lidi i radši tím, jakože tam budou šťastnější, když tam kolem rostou stromy, to uvidíme. Tak, schválně. Jsem to teďkon zapnul ten čas, tak jestli se to nějak změní. Zatím to moc nevypadá, ale třeba se to prostě nějakou dobu bude trvat, než se to projeví. Mně se jakože zdá, že se to zlepšuje. Hej, to se mi zdá, že se to zlepšuje, nebo nezdá? To se mi určitě zdá. To jenom jakože mám ten pocit, že to musí strašně pomoct. A ono to třeba bude trvat nějakou delší dobu, to asi nebude úplně jako mít okamžitě vliv na to. Silně pochybuji, už 9000, už skoro 10000. Zisk, ty krása, tak to je dobrý. No už máme 10000 zisk.
hej, to díky moc za ten tip na ty daně, protože takhle to zvládáme v pohodě a lidi jsou pořád úplně spokojení, takže se sám divím, že jsme to dávno neudělali. Budeme mít zisk možná 11 000, hej, tolik jsme snad zisk fakt ještě v CD Skylines neměli, přes 11 000, ty kráso. Tak to je hodně dobrá věc tohle. Koukám, že máme problémy s vodou, tak to musíme tady trošku pořešit, nevím, jestli to nebude muset jenom zvednout tady. Ajajaj, už to máme naplno, no to znamená, že budeme muset postavit teda další. Další, jak asi výpust kanalizace, tak stejně tak bude muset tadyhle tu water pumping station přistavit. Fakt to nemůžeme nějak ještě tadyhle ošmelit, nemůžeme tam přidat už... Žádný peníze, no tak jo, no, tak co se dá dělat, takže water pumping station tady dáme, takhle další a výpust kanalizace tady dáme taky. Doufám, že nebude trvat moc dlouho potom, ačkat, tadyhle to dáme třeba takhle. Doufám, že pak nebude trvat moc dlouho to vyčištění, protože vemte si, jak to tadyhle nahání ten bordel sem a tadyhle chci mít nějakou tu vilovou čtvrt, takže nechci, aby to tam bylo moc zabordelní, tak doufám, že to potom jako se odplaví časem. Snad jo, no, tak tady to musíme ještě napojit, tak, čekat, takhle třeba, no. Dobrý, to máme napojený a teď to 100% můžeme snížit. Já to dám za nejdřív na 100% a uvidíme, kolik toho tam bude, ale určitě to bude moct snížit i míň. Tak schválně. Jak to vypadá? Jo, počkej, elektřina tam je normálně? Jo, elektřina tam určitě. Tak to jenom chvilku trvá asi, než se to tam připojí, doufám. Jo, to chvilku trvalo jenom, než se to dá do provozu. Halo? Halo? Začneš fungovat? Dobrý, už to funguje. Jo, tak to máme v pohodě úplně, hele, to máme v pohodě, tak to můžeme snížit. Já to dám na takových 80%. To by tak mohlo akorát odpovídat. Když to dám na nějakých 80%, tak jak to teďkon bude? Jo, to by mohlo být. No, tak to ne, to jsem přehnal. To dáme radši na takových 90, protože budeme určitě ještě něco přistavovat, tady nějaký baráky a tak. Tak aby jsme to měli víc, jako tam nějakou rezervu danou. 90%, jo, to je tak akorát, dobrý. Tak jo, super. Tak tohle máme. Co to bylo za blesk, tyjo? Dobrý, v pohodě. No, tak to je fajnový tohle. A chtělo by to ještě vyřešit teda možná trošku něco s odpadem. Protože koukám, že to tady úplně nezvládají. Jo, ono by to chtělo totiž postavit ještě další skládku někde tady. To by určitě chtělo, aby se to tady zvládalo. No, tak jo, tak postavíme další skládku tady. A zase tam nějaký napojení. Ale zase, aby to, tady to není úplně ideální místo zrovna na skládku, no, ale možná kdybych dal skládku sem, tak by to ještě šlo. Tady bude znečištění takhle v okolí, ale to by šlo ještě. Když tam nebudeme s tokovolem stavit baráky, tak to bude dobrý. Tak já udělám tady nějak napojení. Možná tady na tuhle tu cestu, to by možná šlo. Počkej, tak tadyhle, takhle, no dobře, tak já tady zase udělám tu, jo, tohle nám je teď k ničemu, já tady udělám tu úplně nejzákladnější cestu. Tuhletu. To by tak mohlo vyjít asi. No, řekněme, že takhle. Doufám, že to vyjde tam, že se to tam bude dát postavit. Nějak jsem to prostě tipnul. Jo, dobrý, v pohodě. Tak to dáme třeba... Můžeme to dát až takhle. No. A... Tadyhle... Nevím, jestli napojení na tohleto je dobrý nápad, ale možná by to šlo. Jo, tak jo, takhle napojení. No, to vypadá docela debilně. Vypadá docela hodně debilně, počkej, tak já to tady udělám aspoň zaoblený, jako když už to tady děláme tímhle způsobem. Tak, jo, to je lepší. Prozatím to uděláme takhle. Možná bychom mohli, já nevím, jestli když to tady spojím, jestli tomu neublížím tady. Počkej, jak to tady vypadá s tím dosahem. A tady ten dosah je dobrý, tak jo, já to nechám takhle. Dobrý, tak tohle by bylo a... Tady koukám hasiči, ale ty jsou tady, ty tady mají dosah, no, tak to jenom bude nějakou dobu trvat, než tam dojedou asi. No. To jenom bude nějakou dobu trvat. Nevím, kde se flákají hasiči, ale jsou snad někde na cestě, jo, tady už jedou, dobrý. Tak snad dobrý. Tady hoří, koukám i ty stromy, tak to snad uhasej dobře. Jedou, doufám už. Policajti, super, to je dobrý, ale jako ty úplně protočili tady na křižovatce. Hej, kam jedete? Co sem třeba? Kam jedou? Tak to ještě někde hoří nebo co? Hej, nikde jinde nehoří, nechcete jet radši sem? Nebo to tady lehne popelem celý? Tady máte hasičskou stanici, ne? No. Tak co se flákáte? Hej, můžete mi vysvětlit, kam jedou? Nechtěj to! Hej, neříkejte mi, že oni to chtějí celý oběd kvůli tomu, že tady ten barák je takhle a oni se tady nemůžou nikde otočit na křižovatce. Tak možná začínám chápat, proč jste říkali nebo psali o tom, že je blbý, když jsou dlouhý ty ulice. Teď to začínám chápat, že to fakt není úplně dobrý. Jop, to není teda. No, tak to bude muset nějak vymyslet. Hej, tady máme...
Temple Complex. Wow. To nám asi zlepší celkově pro ty lidi něco, ano, ale má to tam i nějaký znečištění, koukám, nebo jako nějaký hluk, tam je devot toho. Stadion by se dal, ale to stojí 200 tisíc. Tak to někdy jindy. To někdy jindy postavíme. No, ale máme jako docela dobrý zisk peněz, takže to je fajnový. Já to nechám trošku běžet a mohli bychom možná tady postavit něco ještě. Možná uděláme teď čtvrtě, anebo možná MHDčko. Vy jste mi už taky psali, aby jsme udělali MHDčko. Že aspoň autobusy, aby jsme už udělali. Tak možná na ty se vrhneme, no. Tramvaj, jo, vy jste psali, abych udělal tramvaj do těch hlavních ulic a přes ty vedlejší třeba autobusy. To by bylo docela asi dobrý. Já doufám, že jsou tak chytrý ty lidi, že umějí přestupovat mezi těma spojema. Já doufám, že jo. Tak nějak s tím počítám, jako. Tak, nejdřív musíme udělat tohle. Bus depot, ano. Kam to dáme, že bychom to dali nad kolem toho hlavního tady? To by šlo možná. Hej jo, já to asi dám sem. Na to, u toho náměstí, aby to bylo. To bude možná tak nějak nejlepší. Asi jo, asi to tak uděláme. Tak jo, já to dám třeba sem. No, takhle. Nebo radši nějak takhle. Tak. To by bylo. Kolik to stálo? Já jsem se vůbec nedělal, kolik to stálo. 30 tisíc a tohle stojí 65 tisíc. Jo, to je ta velká stanice, to nepotřebujeme. To je dobrý, to je v pohodě. Tak, nová linka, OK. Takže, teď navrhnout dobře linky. To bude problém možná. Co tramvaj, kolik stojí ta 40 tisíc? Hej, to na... Ale tak teď máme těch peněz docela dost, takže by se to asi dalo. Tak já zatím udělám jenom autobusy a pak třeba uděláme později tramvaje. Dobře, já to nechám trochu běžet. Už to opravdu chce ty autobusy, takže to nějak tady uděláme, nějak to tady vymyslíme. I ty lidi budou šťastnější určitě. Takže bychom udělali takhle dokola vždycky ty autobusy. A to bychom museli dodělat ty kola tadyhle, co máme. Tyhle ty kruhy. Takže bychom je dodělali a pak tady udělali vždycky jeden spoj, druhý spoj, třetí spoj. To by možná šlo. Zní to jako dobrý nápad, nejsem si úplně jistý, jestli to je dobrý nápad, ale zase nevím úplně, jestli je dobrý tady propojovat ty ulice. My to tady budeme muset nejdřív předělat nějak. To je to, co jsme tady řešili předtím, to budeme muset nejdřív udělat. Tyjo, to vyjde taky na dost peněz možná. No, to zase zboříme tady nějaký baráky asi. Ale když bychom dělali to třeba tak, že bychom. No to není úplně tak, jak jsem si to představoval. To taky není úplně tak, jak jsem si to představoval. Ale řekněme. Jo, řekněme, že by takhle vedla cesta. To budeme bořit tady nějaký baráky asi kvůli tomu, ale to se nedá nic dělat. Dobře, tak já tady udělám nejdřív, to bude možná lepší to udělat tímhle způsobem. Aha, to taky nepůjde úplně tak, jak jsem chtěl. Jo, tady to půjde. To by se museli udělat. No, tak dejme tomu. Já vždycky chci udělat, jakože to bude zaoblený jakoby na tu druhou stranu, ale ono to tady nejde takhle. Takže by to šlo třeba tadyhle s tím nástrojem, ale myslím, že to spíš nepůjde. Ne, to nikdy ne. No, tadyhle by tím by to šlo možná. Ale pořád to nebude úplně tak, jak jsem chtěl. Dobrý, v pohodě. Uděláme to tímhle způsobem. Tak, takže tady jsou dva vynechaný, dobrý, takže v tomhle, u tohohle třetího to uděláme nějak takhle. Doufám, že to neskazím. Snad ne. Takže tady jsou dva vynechaný, dobrý. Tady jsou dva vynechaný, takže takhle. Dobrý. A teďkon začínou šílenosti. Protože my musíme udělat... Počkej, kdybychom to udělali rovně. Nějak takhle. To by se asi jako dalo. Počkat. Já to udělám... Já tady normálně zbořím ty cesty, tyhle. Abych to tady mohl nějak jako normálně postavit. Na té druhé straně to bude sice trošku jako zajímavý potom stavění, ale to se nějak zvládne. Já věřím, že jo. Tak, takhle, ne, to nejde prej. Dobře, jo, protože tady jsou ty cesty, dobře. Tak, teď uděláme trošku jako zmatený ty řidiče. Co tady máme, ale bude to stát za to. To by asi šlo. Respektive, no tak to asi jako ne, takhle. Jo, to, tohle by šlo asi, počkej, tak já to udělám u toho posledního takhle. A takhle. Jo, to by šlo. To bude lepší, hej, to bude lepší, určitě. Bude určitě lepší, akorát se trošku bojím, jak to bude tadyhle vymyšlený na té druhé straně, to se jako fakt bojím. Tak, aby to dopadlo tak nějak jako podobným způsobem, no. Řekněme, že takhle. Řekněme, že jako... No, to bude muset zase tady zbořit. Ajajajajaj. Nejsou, najednou jsou rádi, to je fajn, že jste rádi, no to jsem úplně nechtěl tohle. To je hodně fajn, že jste rádi, ale já myslím, že z toho moc rádi nebudete, jako když jsem tam zbořil, oni, jsem jim zbořil silnice a oni jsou z toho rádi normálně. To není možný,
Když to natáhnu rovně, no dejme tomu, zase tadyhle zbořím takhle část cesty, tak taky přestavby, tyjo, tady. Tady můžu stopnout část, v reálu by to bylo trošku horší, to bychom museli to tady nějak složitě přestavovat. To taky nejde úplně takhle, protože ono to tady je jinak zavolené. Počkat, tak dobře, tak já to udělám. Z téhle strany to udělám, to bude lepší. No to nebude moc lepší. Jo, skoro. Tak to dáme takhle. Jo, to je skoro ono. Tady, takhle. Jo, to je ono. Jak to vypadá? Ne úplně dobře, takže tohle zboříme a tadyhle se pokusíme se udělat nějakou normální zatáčku. Jo, takhle. To už docela jde. Samozřejmě, jasně, musíme to otočit, to je mi jasný. Takhle, takhle, tak. A tady je to otočení dobře. Tak to je dobrý. No a že bychom to rovnou rozšířili, když už to máme tadyhle, takže bychom to nějakým způsobem rozšířili. Nebo to je zatím zbytečný? Jako mohli bychom teoreticky, no. To by se jako dalo, no. Počkej, u těchto to ani nejde, to bychom museli dát rovnou tyhle. Koukám. No, tak můžeme dát ty s těma stromama, když už. No tak jo. Tak to dáme takhle. Tohle můžeme zbořit. Tyjo, to jsou taky úpravy tady. Sorry lidi, sorry, je to pro vaše dobro tady. Budete rádi, ve výsledku budete rádi, věřte mi. Tak, tak. Tak, tak. Ano. Myslím si, že už teď to vypadá líp, teda jako samozřejmě tohle to celý zboříme, to je asi jako jasný. Jo, tohle to jsou ty názvy ulic zůstávají, že jo? Jo, to tady nové zůstává, to tady pořád jsou. Jo, to nemusíte se bát, to tady pořád jsou ty ulice, akorát tadyhle ty části se smažou. A pak to tohle to nazvu jako severní výpadovka. Takže v pohodě. Tak, tohle celý zboříme. Tadyhle z nějakého důvodu jsou ty lidi rádi, že tam nemají cestu. To cool, já vám zbořím všechny cesty a budete hned rádi, že jo? To určitě. No a teďkon teda normální klasickou silnici, kterou se pokusím nějakým způsobem tady udělat. Tak jak byla. No dobře, tak to asi úplně nepůjde. Že by takhle, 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 nebo se to nějak zboří. No, já to třeba zbořím celý, počkej, tam to, kolik to tam šlo dát. Nebo to se mi zdálo, to se mi možná zdálo. Nejde to teda dát tak, jo počkej, možná kdybych dal, jo počkej, to mám, když to vypnu. Jo, tak to půjde. Tak to půjde udělat. Ale to bude potom z toho nějaká blbost strašná. Dobrý, já je prostě zbořím a nějak to dopadne, já, víte co, já to, si to zjednoduším, takže tadyhle zbořím celkově tyhle ty továrny, ano, tohle tady zbořím prostě, ať se to může nějak normálně postavit, ano, dobrý, v pohodě, tak, to samý tohle, ať je to v pohodě všechno, tak, a, OK, a teďkon, já uvažuji, jestli to na to napojovat nebo ne, ale asi jo, já doufám, že toho nebudu litovat, ale myslím si, že nebudu, no dobře, ne, že bych si úplně myslel, že nebudu, tak jako s jistotou, ale spíš v to budu doufat, že to dopadne nějak dobře. Takže nějak. No. To už jsou dost daleko, doufám, od sebe ty křižovatky. Já doufám, že jo. Ale vypadá to jako, že to, by to tak mohlo být. Tak, takhle. Čekaj, to dám trošku kratší. Takhle, jo. Takhle. To bych skoro mohl dát jenom ty rovné cesty tam. Dobrý. A teďkon, možná zaznamenáme stejný problém. Ne, počkej, když tady někdo najede odsaď a chce se dostat sem, tak je to v pohodě. Ale když někdo odsaď chce sem, a tak nemůže najet sem a nemůže přejet tady. To znamená, že my tady vlastně jsme chtěli udělat propojení stejně, což můžeme jakoby udělat tady propojení vlastně, že jo. Na druhou stranu by to možná nebylo až tak dobrý udělat. Ale oni se, ne, nemůžou se tady otočit. Navíc to není na našem pozemku, abychom to mohli měnit. Takže leda tady udělat ještě takhle nájezd, přes který se budou moc otáčet, kdyby náhodou jako potřebovali. Víte co, když by tady chtěli třeba přejet sem, což tady zaměstnanci určitě budou potřebovat, jakože mohli by udělat to, že najedou tady a pojedou takhle a tady takhle, ale to je takový divný. Takže, že bych to spojil, já doufám, že to bude dobře, že to bude v pohodě fungovat, když to spojím. Snad to nevyřeší jakoby všechny problémy těch cest. Takhle, tyhle dvě, to je v pohodě podle mě, to není moc daleko od sebe, ale tady už to rozhodně dělat nebudu. To by rozhodně nedělalo dobrotu, takže z těchto těch lidí, kdo budou chtít najet sem nějak jednoduše,
Tak pro tyhle případy tady asi uděláme jednu velmi speciální věcičku. Což bude takový speciální nájezd, až uvažuji, jestli kvůli tomu nekoupit tenhle pozemek. A kolik můžeme pozemku koupit ještě? Máme tady nějaký ten limit psaný někde? To asi tady psaný nemáme, co? Nevím, tak to zatím kupovat nebudu. Protože zase chceme jako mít potom... Nebo že bychom koupili... Víte co, tak koupíme... Koupíme tohle, protože to určitě potřebujeme. Na ty továrny. 4,5 tisíce, jo, to je v pohodě. Aha, no tak máme tohle a tím to skončilo. A tadyhle možná se nám odemkne další, že jo? Jo, to se nám odemkne další, no. Ale to spíš koupíme tohleto, no tak pak třeba koupíme tohle, tam budeme moc třeba těžit dřevo i v tadyhletom přes tu dálnici. No tak dobře, jak to uděláme zatím, možná dočasným řešením, možná to nebude dočasný řešení, to se ještě uvidí. Ale, počkej, aby tady zase nebyla nějak blízko toho moc ta křižovatka. No jako tohleto je blbost, podle mě. A to je jedna křižovatka, tak to je asi v pohodě. To bude zvláštní možná, trošku. Tak schválně. Úplně vidím, jak to zase dopadne, tyjo. A je to bude dobrý. To bude úplně v pořádku, podle mě. Tak. Může to tady takhle najet nějak normálně? No, není to, nebude to asi úplně tak, jak bych si představoval. Počkej, jak když to dám takhle, jo, takhle to může najet. Yes. No, nenazval bych to úplně výstavní, ale řekněme, že to je takový dočasný řešení. Znamená to to, že kdo vlastně pojede odsaď, tak může jednoduchým způsobem přejet tadyhle do protisměru a tím pádem pak může se dostat rychle tady do těch továren. To se možná bude hodit i pro ty autobusy, některé linky. Doufám, že se to tam moc nepřehltí. Když jo, tak to nějak upgradeneme ještě. Jo, počkat, teď máme tady docela problém, protože my potřebujeme tady ještě napojit tuhle cestu tady 100% musíme napojit a já ji napojím asi sem. A co když budou chtít se dostat tam? No tak to pojedu takhle, tak to je v pohodě. Počkej, nebo že bych ji napojil sem? Bere se to jako jedna křižovatka? Já doufám, že jo. Já myslím, že jo, to je jako jedna křižovatka, braní. Počkej, ještě se musíme podívat. Počkej, uvidíme, jak to tady funguje. Ale vypadá to, že jo, já myslím, že to je braný jako jedna křižovatka prostě. Je to takové zvláštní řešení. Jak to tady bude se odehrávat, jak se to s tím poradí? Tady má zelenou, dobrý. OK. Tady má červenou, tady má zelenou. A kdy budou mít tyhle zelenou? Jestli někdy budou mít zelenou. Hej, budete mít někdy zelenou? Počkej, jako jestli to budou mít navěky červenou, tak to nemá smysl takhle dělat tímhle způsobem. Jo, dobrý, mají zelenou, dobrý, v pohodě. Respektive možná to nebude úplně v pohodě a možná to ještě předěláme trošku. Co jsem to chtěl tady. Takže, tady to možná trošku upravíme. Tady máme světelnou křižovatku. Počkej, a kdybychom tady dali stopky, to by možná bylo lepší. Tady dáme stopky, jestli se tam někdy dostanou, to teda nevím. To poznáme. Já tady úplně odeberu semafory odsaď, protože to nemá význam, jelikož z těch vedlejších cest ani zdaleka nejezdí tolik aut. Tady budou stopky. Tak, takhle stopka. Respektive bych se s tím nemusel ani dělat tímhle způsobem a já radši nejdřív nastavím tu ulici, to bude lepší. Protože tohle je teda... severní výpadovka. OK. A tohle je taky severní výpadovka. Dobrý. Tak, a já se podívám na tu ulici, jestli to je takhle celý. Ano, tohle je takhle celý a tadyhle... Ano, to je takhle celý, dobrý. To je severní výpadovka, dobrý. No a tadyhle, tohle je nějaká záhadná ulice, tak to ne. Tohle má být ulice až sem. Tahle ta ulice má být až sem. Tahle ta ulice má být až sem. Tahle ta ulice má být až sem. A tadyhle nevím, jak pojmenuji ty spojovací, jestli to nějak, udělám nějaký kompromis tam, že se to tam bude nějak spojovat záhadně, nebo nevím. Tak, tady to každopádně potřebuji natáhnout ještě, aby nám to tady normálně sedělo, ty ulice. Co to jako je? Summit Drive, to jsem tam neměl ani ne. Západní, odpadní, to nazvu taky západní. Počkej, já to nemusím takhle dělat, složitě, já můžu, stačí udělat tohle, ne? Možná. Počkej, můžu udělat jako to, aby to vedlo. To nemůžu. No, tak já tady udělám prostě další tohle přejmenu na západní, odpadní taky. Západní, odpadní. Tak, ano. Tak to je a... Tadyhle máme, tohle to pak ještě nějak vychytáme. Tady jsou ty vaše ulice, ano. Určitě napište zase do komentářů ulice a já to opravdu do příštího dílu už nějak najmenu, protože to tam opravdu chce. Tady koukám, že máme nějaký problém, to je co, to zjistíme. Tadyhle, to je všechno v pohodě. To tady máme najmenovaný.
Jo, a já jsem chtěl udělat z tadyhle toho Priority Road, jasně. Priority Road, ano, Priority Road, ano. To máme, tadyhle to je překvapené, to není Priority Road. Tu máme Priority Road, tohle taky má být Priority Road, a tohle máme taky Priority Road. A tohle je Priority Road, dobrý, tak. A dáme si ty Junctions, takže tadyhle jsou nové stopky. Tady je stopka, tadyhle zvláštní, jo, tam vlastně není potřeba, jasně, teď to je v pohodě. Tak tady je stopka, to je taky v pohodě podle mě, tady stopka, ano, ano, stopka, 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 stopka. Tady, no, tady nedáme vůbec žádný stopky a uvidíme. A tady nedáme taky žádný stopky a uvidíme. Uvidíme, jak se to s tím poradí. Tak, tady dáme stopku, jinak tady nedáme žádný zase stopky, a tady nedáme ani stopky, ani semafory, zase nic. Jinak tady stopky my bait, to je jasný. Tady máme zase tyhle problémy, to budeme muset nějak vyřešit ještě tadyhle dál. To bude muset nějak vyřešit, no. Jinak stopky tadyhle my bait, tadyhle světelná křižovatka, no dejme tomu, když tak to ještě předěláme. A schválně, jak nám to funguje ta doprava tady teďkon? Musíme hele udělat nějaký další továrny tady, počkej, já tady udělám, jsme totiž docela dost těch továren ubořili, což nebylo úplně dobrý. Takže já tady jich pár přidám. Tak, dosáhne tam odpad a voda, všechno to tam dosáhne, elektřina, to se tam taky nějak dosáhne pak, že to je v pohodě. A tady akorát máme problém s elektřinou, nevím, jo počkej, to je vlastně ta, to depo, jasně no. Tak dobrý, tak to jsem úplně zapomněl, takže tady dáme takhle vodu, elektřinu tam dotáhneme taky, tak. Takže máte to všechno. Ještě chvilinku. No a nás to stojí dost peněz, tyjo, koukám. To depo. Ale to depo bohužel potřebujeme k tomu, předpokládám. Tak, schválně, tadyhle, jak to funguje, jo? Třeba když tady pojedou ty popeláři. OK, to je nějaký jeep. Počkej, schválně, co tady dělá. To asi, že tam pracuje zřejmě na té skládce asi. Tak, zastaví a jede. Narve se tam prostě, tak to je v pohodě. A tyhle ty prostě nezastavujou, akorát ty jsem musel dupnout na to, protože jsem mu tam narval s tím traktorem. Ale jinak to jede. Je to lepší určitě, než kdyby tam byly semafory, to 100%. Občas ta... to jsou sebevrazy tohle, ale zvládají to nějak asi, tak... Tak asi evidentně jako v reálu takhle křižovatka by byla extrémně nebezpečná. Ale tady to naštěstí tolik řešit nemusíme, takže to je dobrý. Do budoucna to zase nějak upravíme třeba, všechno do budoucna, ano. Ale já si myslím, že teď to je docela vyřešený celkem. Neříkám, že to je úplně ideální ještě, ale určitě to je podle mě lepší, než to bylo předtím. Tady to taky podle mě jezdí docela dobře. Tady prostě na to dupnou a nějak jedou, takže to je dobrý. Jo, mně se to docela líbí takhle. A pak teda chci, abychom to nějak vychytali i s tím, že tadyhle nebudou... že tady nebudou jezdit celkově nákladňáky a budou tadyhle v té čtvrti. Respektive to už můžeme začít možná dělat i teďko. Ne, to už nestihneme. Teďko v tomhle díle to určitě nestihneme. Ale určitě napište do komentářů, co si myslíte o tom, abychom teda tady udělali továrny. Tyhle ty továrny potom úplně zbořili, udělali tady místo toho kanceláře. Tady udělali napojení na dálnici přímo na ty, do těch továren a bude tady zakázaný průjezd nákladňáků úplně přes to centrum, přes tohle místo. Oni budou všichni jezdit tadyhle tudy, ale. Budou tady určitě spoje, potom ještě MHDčka, to uděláme v příště. A bude tady nějaký velký most, kde budou jezdit jako třeba autobusy, tak i lidi třeba autama. Pak tam časem uděláme i tu tramvaj a i třeba nějaký vlak klidně, nebo já nevím, něco, co tam bude moc udělat. No a... Počkej, co se tady děje? Tady je do... No s tímhle nic neuděláme, protože to není na našem pozemku. Tady koukám, teda mají docela problémy, ale to musíme koupit tady potom, protože oni tadyhle... Tohle ale není náš problém, tohle jsme neudělali nic blbě my, protože oni tady prostě najíždí hodně aut, tady odbočuje do toho našeho města. A dokavať my tady neuděláme to, že se tady zruší ta stopka. Hej, nemůžeme to nějak jako udělat, že bychom tady zrušili tu stopku, počkej, třeba to půjde. Hej, ono to jde. Ne, ono to nejde. No tak. To fakt nejde. Oh, tak to je pěkně špatný. Co kdyby, mám takový čistě teoretický nápad. Co kdybychom z té severní výpadovky od... Ne, ono to není jako Priority Road najednou? Nenastavil jsem to jako Priority Road? Tak já nevím. No, bude muset koupit tohleto jenom kvůli týhle křižovatce, protože vemte si, jak to tady teď vede debilně. Oni tady musí úplně zbytečně zastavovat, přitom odsaď tady skoro nikdo nejede. Takže tady bude muset zrušit tu stopku, určitě. 100% tady musíme zrušit tu stopku. A dáme stopku klidně sem. Ale tady fakt jako, aby tam mohli plynule nesjíždět ty auta, protože to nám taky urychlí strašně ten provoz. Jako ono, když čekají tady, tak aspoň není klona v tom městě, ale to jako není úplně dobrý.
Ale jak když se to vezmete, tak podle mě to proudí docela dobře ta doprava. Dobře, hele, já se s váma už rozloučím pro tenhle let's play, teda pokud se vám video líbilo, tak hrozně nezapomeňte hodnotit lajkem a pokud chcete být informovaní o další naší tvorbě, nezapomeňte dát odběr nebo subscribe, klidně můžete napsat do komentářů, hele, budeme potřebovat tadyhle koukám i to hřbitov. Každopádně určitě můžete napsat do komentářů nějaký nápady, jak tady dál nějaký věci stavět, co si myslíte o tadyhle tom zlepšováku, doufám, že to je fakt zlepšovák a klidně nějaký nápady prostě na nějaký ještě zlepšení, co bychom tady jak mohli postavit, určitě můžete napsat do komentářů, stejně tak můžete napsat do komentářů nějaký nápady na názvy ulic, třeba kdybyste chtěli, aby po vás byla pojmenována nějaká ulice, nebo jak, kdybyste měli nápad na jakýkoliv název, třeba nejenom po vás, ale prostě jakýkoliv název nějaký ulice konkrétní tadyhle. Máme tady nepojmenovanou ještě, musíme vymyslet název na tadyhle ty hlavní, to bude možná nějaká ta severní spojka, to ještě uvidíme. Pak tady ještě nemáme pojmenovanou tuhle ulici a případně ještě nemáme pojmenovaný tyhle ty propojovací ulice. Tak to buď udělám tak, že půlka bude toho, půlka toho, nebo, ale to se mi, to mi nepřipadá zas tak dobrý, spíš by to chtělo nějak to nazvat, buď to uděláme jako, že třeba spojka jedna, spojka dva prostě, nebo nějak to uděláme jinak, to se ještě uvidí. A ještě můžete vymyslet taky klidně název na tadyhle se nadjezd, jestli se to teda jakože bere jako ulice. No moc to nevypadá, protože tady na to není, možná není dostatečně dlouhý. Tady to nevypadá, že by to bylo brané jako zvláštní ulice, tam vůbec ten název není, takže prostě na ten zbytek, když tak můžete vymyslet názvy klidně. Dobře, ale já se s vámi tedy ale už opravdu loučím, pokud se vám tedy video líbilo, určitě ho nezapomeňte hodnotit lajkem a pokud chcete další díly, tak to samý a nezapomeňte taky kliknout na ten zvoneček, který máte do tlačítka odebírat, protože tím vám budou chodit notifikace na všechna nová videa a takže nepřijdete o žádné pokračování jak z hry City Skylines, tak celkově nepřijdete o žádný díl z naší tvorby. Dobře, loučím se s vámi tedy již a uvidíme se zase někdy příště. Čau.